Takže čau ty lidi, teďka tady hrajem Fortnite a doufám, že mi dáte like a odběr a nějaký ten like samozřejmě. Takže doufám, že mě dáte like. Jinak nejsem úplně v tom profík, jo. A prostě nejsem v tom prostě profík, jo. To nikdo není. Teď nemůžu fajtit, jo? Tak. Otevírám. Ten mě někdo netrefí, prosím. Dobrý, někdo mě netrefil. Mě vůbec nikdo netrefil třeba. Kill, dole, dobrý. Ty po mně střílel blázní, kámo. Pojď. Kde seš? Tady. Moje matko, Kamo, snad na video neumřu. Dobrý. A musím asi odletět pryč. Tak to bylo fakt bombastický. Tam byste dostali kamo. No, ale to už mám. Tam nechci. Ty vole, jsem totálně tupený. No, že jsem tak zprostý, no to nejde. Kamo, ještě prohrám takhle na video? To je nejvíc kamo na hovno. Bylo to asi krátký video, ale prostě se omlouvám, no. No prdele. Pardon, já jsem strašně zprostý. Zkouším mi zabít. Když už nemám moc dobrý zbraně. To prostě nejde, já jsem prostě zprostý někdy. Občas to... Hezky, kamo, jestli takhle vyhrám na video, tak kamo, hezky. Já jsem to riskoval, když už jsem neměl dobrý zbraně. Zahrávají s dobrým koněm, co? Kamo, pojďte mi někdo... Jo, já hraju sám, vole. Někde to umítne, že? No, kdo s tímhle můžem, teda co? Dobrý. Hezky, jo. Kamo, my budeme druhý na video normálně. To mi neříkej. To je? To dělej. My fakt jsme druhý na video. No nic. Kolik máš odběratelů, to tam nedávej, to jsem zahrál špatně. 40, ale mi to jenom sák natáčí. Takže čau, možná natočím ještě nějaký video. Zatím čau, dejte like a odběr. Čau. Tohle není